Tak vás tady vítám. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Já vím, že dneska je to trošku večer, ale doteďka jsem něco dělala a říkala jsem si, že už bych to konečně mohla vydat. A to je vlog z Londýna, který jste ještě neviděli. Jenom chci předem upozornit, že live vlogy asi nejsou úplně moje nejoblíbenější streamy, protože já jsem u toho vždycky strašně nervózní, nevím, co si o tom má myslet. A ani nevím, co si vlastně o tom myslíte vy. Každopádně mi dejte pak vidět do komentářů na YouTube, protože já to budu určitě exportovat na YouTube, jestli se vám to líbí. Jde o to, že už jsem tenhle vlog točila s tím, že tohle byl live vlog, takže jsem se k tomu tam úplně nějak extrémně nevyjadřovala. Občas tam mám chvíle, kdy kecám. A vysvětluju všechno, možná to teda musíš dvakrát, protože já do toho budu kecat a pak to možná říkat ještě v tom později. Což... už se to začíná zamotávat. Dobře, mohli bychom začít. Jinak, ahoj všichni. Vítám vás všichni, co jste tady. Ano, budeme mít novou emotikonu, budeme mít Buty Hype, protože tu si Marťásek strašně moc přál tady a vlastně všichni, protože Krakonoše už nepoužíváme, měli jsme to používat v rámci roleplaye na... Arku, ale bohužel nám tohle postava nebyla schválena. Takže to budeme používat. Nebudeme používat, ale pokud nevíte, máme Discord a na Discordu ji používáme pořád. Na Discordu máme hromadu emotikon, které tady nemáme, včetně několika mých totálně retardovaných obličejů. Ale pojďme už teda na to. Tak já vám to pustím. A zkusím být potichu, abyste to měli úplně v klidu. A zkusím občas toto komentovat. Kdybych se zase podělala, je to teprve můj, tuším, třetí live vlog. Tak uvidíme, jo? Tak jste ready? Jste ready vidět Londýn z mýho pohledu? OK. K tomuhle bych vám chtěla říct, že se mi klepala strašně kamera furt! Ahoj a zdravím všechny. Tak, jsem zase vysadila nějakou takovou blbost a prostě jsem se ze dne na den rozhodla, že pojedu do Londýna. Jen tak. Prostě jen tak. A nevím, kdo mě tohle nakoukal. Přímě jsem tomu poslední dny celkem zlitovala, protože se myslím strašně nechtělo. Protože jezdit někam sama asi není úplně koše. Ale víte, jak já jsem silná nezávislá žena. Já to zvládnu. No a vůbec nemám jako úplně plány, co to budu dělat, chtěla bych spojet do Chinatown, tam je všechny sežrat. Znáte mě a jídlo. Chtěla bych tady spoustu ochutnat věcí, chtěla bych zajít do hospody, kde mají máslový ležák a prostě takové netradiční věci tady zkusit. A ještě bych se chtěla podívat do vlastně přírodního muzea, přírodovědeckého muzea, které tady, což bude asi úplně na celý den. Jsem tady 3 dny. Muzeum se nechám asi na pondělí, protože má pršet. Jako, jestli se všimnete, tady zrovna krásně tady není, ale naštěstí úplně neprší. No a já jsem měla ještě ráno takový celkem stres, protože jsem nějak neodhadla čas a malé mi uletělo letadlo. Takže jsem si říkala, že půjdu, že jo, Londýn, město módy, tak půjdu v modě a jako dáma prostě. Já jsem ráda, že jsem na sebe něco naházela doma a rychle jsem vyletěla, zapomněla jsem kartáček na zuby, zapomněla jsem Oyster card do metra. Určitě to bude ještě víc, na co pomalu začnu přicházet. Ale je to celkem sranda. Doběhla jsem na letiště, Fiola mě naštěstí svezl, protože já bych to fakt asi nestihla. A úplně jsem běžela celou cestu a pak úplně mě kontroluje ty věci, tak jsem dělala tak to se nemohla nadechnout, prostě to ani retard. No a teďka čekám na autobus, jsem přiletěla na Stratford, co to jmenuje, tuším tohle letiště a čekám na autobus, který mě odveze do Londýna. No, mám tady vlastně, co se týče ještě programu, tak jsem setkala ještě s pár lidma z Arku, co jsme hrávali. Uvidím, jak to vyjde všechno. Vidím tu v Airbnb, doufám, že ho pak ukážu. No a pojďte cestovat se mnou, to se vám to bude líbit. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. Bylo pravda, že to ráno bylo hodně hardcore a já jsem byla vyklepaná, že to letadlo fakt nestihnu. No, každopádně nakonec, tohle jsem už natáčela asi na letišti ve Staffordu, to, co jste viděli, jak jsem tam kecala. Pak jsem se teda vydala do Chinatownu a musím říct, že nebyla jsem úplně spokojená, protože nebylo to to, co jsem si představovala. Bylo to prostě čistě turistický atrakce, nebo čistě turistická atrakce. Bylo tam strašně moc restaurací, ale to byla jedna restaurace vedle druhé, mezi tím malinké obchůdky s vlastně jídlem asijským, kterých byly takový řady, že já jsem se tam teda vzala věci a pak jsem je tam nechala, protože jsem nechtěla stát hodinu. Každopádně byly tam strašně super věci na jídlo. Tady vlastně vidíte, tam jste mohli vidět pařátky, které jsem si pak dala, kuřecí pařátky, nakládané ještě s žebírkama z rýží a bylo to strašlivě dobré. A myslím, že o tom pak mluvím dál, protože mi bylo zlé celý den pak. Já jsem nebyla schopna nic jíst, takže jsem si do toho třikrát jsem si do toho jako tak kousla a tím jsme skončili. No. Takže tak. Každopádně byly tam davy lidí, bylo to šílené. Jo, tady vidíte pařátky, ňam ňam. Líp se mi to začalo natočit. Každopádně strašně se mi třepe kamera. Tam jste mohli vidět muzikál Harry Potter, na který jsem teda nešla, chtěla jsem. A tady zrovna slavili narozeniny Buddhy. Nic se tam nedělo, bylo to strašně nezajímavé. A pak už vám asi toho asi řeknu víc. Uvidíme, no. Vy vidíte moje krásné prsty všude okolo kamery, protože to nemůžu držet. Každopádně celý den by bylo skutečně zle. Ale řekla jsem si, že to prostě vydržím. A ty přestaň řvát. Mě tady řve kočka, takže se vám omlouvá. Ach jo, už zase pořádky. U nás se to nedělá. Je vlastně dneska neděle. Včera jsem v sobotu byla na v Chinatown, což je jako kdyby asijská část města. Myslela jsem, že to bude větší, bylo to malé. Ale pěkné. Bohužel strašlivě plné lidí, což mě hrozně štvalo. Protože jsem si tam pořád nemohla nic prohlídnout, ani si moc pořád někam zajít. Bylo tam strašně moc restaurací a znáte mě a Asii. Takže to bylo jako ideál pro mě. Já jsem jaká nechlazená, je mi furt špatně. Včera mi právě, že bylo celý den špatně. Takže jsem nemohla ani pořádně jíst. Takže jsem si tam do restaurace, dala jsem si jídlo a nic jsem nesjedla, jo. Ale skoro. Ale bylo to strašně dobrý. Ale dělala jsem si to špatně, už jenom jak jsem to jedla. Dala jsem si v jedné z místních restaurací kuřecí pařátky a nakládané nakládané žebírka. A bylo to strašlivě dobrý, fakt strašlivě dobrý. Jo, tak zle mě to palí, to já jsem to tam nechala, prostě znáte mě jídlo, já jídlo zásadně dojídám. No, pak jsem si hrozně tak na random jsem si fakt prošla město, takhle centrum. A úplně náhodou, já tomu říkám osud, jsem zašla do Forbidden Planet. Prostě se najednou zjevila prostě úplně. No tak je to trapný, no. Co nejde. Každopádně jsem se dostala do Forbidden Planet. A jestli to nevíte, tak to je jeden z největších nerdshopů ve městě. Tam najdete všechno možné. Já jsem tady natáčela. Prostě tam bylo strašně moc lidí. A mě už to štvalo. A bylo mi ještě tomu zle, tak jsem prostě na to úplně zapomněla. Prostě tam tisíce komiksů, tisíce knížek o hrách, ovšem, tyjo, to bylo úplně boží, různý merchandise. Jako, byla tam knížka o Titanfallu, jedničce, kterou jsem si chtěla koupit, ale prostě nechci se mi za to dávat těch 30 liber, je to strašně moc peněz a vím, že prostě si to jednou přečtu, už to nechám být, ale byla super, protože tomu Titanfallu, o toho Titanfallu jedničce bych se strašně chtěla dozvědět víc věcí. A právě v té knížce tam to bylo všechno prostě. A no, tak jsem si teda přivezla šátek. Aspoň si říkáš, že budu. Aspoň jako Nintendo šátek. Kompletně jako Mario. Mario team. Hlavně je tam Peach, že? Což je prostě, to je prostě moje. No. Byla jsem pak unavená, jak říkám, nebylo mi dobře. Jako prošla jsem si, hodiny jsem tam chodila. No a pak jsem se vrátila vlastně zpátky na Airbnb. Kde tady bydlím. Hezký šátek, co?
Dívala jsem se na televizi, dívala jsem se hlavně na vlogy různých youtuberů z Londýna, abych se inspirovala. Podívejte se, jak jsem zelená. A dneska si zajdu na trh. Je tady trh, který nevím, jak se jmenuje, protože vám to tady neřeknu, já jsem si napsala, abych to věděla. Ale je to obrovské tržiště a je tam strašně moc jídla, i když prostě pořád se necítím na jídlo. Chci se tam jít podívat. Já to chvilku vypnu, já mám každý šátek, protože to je boží. Protože jsem zase opět nepřipravená, mrkejte. Byl šileně drahý, ale já jsem si ho musela koupit. Podívejte se. A mega, mega mi sluší, abyste věděli. No, každopádně tenhle den jsem teda vlastně vyrazila už vůbec nevím kam. A co se týče dotazů, tak já když tak budu zodpovídat později. Halo, zaměř se. Protože to teďka nebudu řešit mimo. Takže vám to teda pustím. A teďka vlastně se okomentovala ten předchozí den a myslím, že budu dělat i zhrnutí dalšího. Každopádně, tady bych vám to mohla komentovat. Já miluji double deckery. Jsou skvělý, hrozně hezký jsou. A líbí se mi prostě, jak můžete naši nočově z té výšky. To je tak super, já jsem to úplně milovala, já jsem tím jezdila každý den. A hrozně mě to bavilo, jako fakt. Ach jo. No. Podívejte se, ten Londýn je nádherný, je čistý všechno, ale vzduch je tam naprosto odporný. Furt tam lítají nějaké částečky ve vzduchu, furt něco, já jsem měla furt něco v očích, furt jsem měla černý sopel, pardon, ale měla jsem a bylo to odporný. Jo, ale vlastně jinak ten Londýn je úplně, každou část, co jsem tam prošla, tak byl překrásný a já jsem bydlela celkem dost na kraji. Jo, tady v centru prostě jsou kachny, já jsem vám to musela natočit. Takže tak. Jo, tady jsem se vydala vlastně... Tady jsem se vydala vlastně na market, který mi doporučil Žiža. Moc děkuju Žižo, protože to bylo úžasné. Byl to obrovský market přes celou čtvrť. A byly tam hadry, takový ty tintongové a takový různý... Tintongové, prostě Vietnamci, Indové a takhle tam prodávali takové klasické oblečení. A... suvenýry, ale zároveň tam bylo strašně moc zajímavých obchodů, jako třeba gothic obchody a takhle. Podívejte se, jak to tam mají takhle vyzdobené na té hlavní té části. No, každopádně je tam úplně úžasný obchod s lustrama. Já vám možná tam bude chvilku záběr, ale je úplně úžasný. Jaký čas jsem bydlela? Nevím, když tak pak až později, ať to stíhám, tak já pak odpovím na na dotazy. Vidíte tam, oni jsou tam vlastně vystoupili, takhle mají ozdoby na barácích. A prostě je to super. No, tady byla další část, kde bylo jenom jídlo. Tam jsem se dala fish and chips. Tam jsem se vlastně na chvilku potkala s Vigrinem, asi na 15 minut. My akorát snědli nějaký jídlo, on pak odešel. A pak jsme se viděli ještě v neděli, teda v pondělí, já myslím, že o tom mluvím. Jsme šli projít dinosaury v muzeu. No, podívejte se, jaký cetky tam prodávali, takový klasiky. Bylo tam strašně moc lidí, úplně... Prostě... Všerváno, hlava na hlavě. Fish and chips, já jsem si dala teda něco jiného, jsem si dala squid and chips. Byly olihně. A já ho mám ráda, protože v zemi u moře máte většinou čerstvé, ne jak u nás hnusné. Tak byla asi ta jídelní čtvrť, kde se jedlo, nebo jídelní část toho a bylo to strašně super. Jako líbilo se mi tam. A dokonce mi tady z jedné hospody poslali zprávu, že jestli se u nich nechci najíst a poslou to na Instagram, že mi dají najíst zadarmo. Protože viděli, že jsem v Londýně a kontaktovali mě. No a tam vlastně byl takový průplav. Byli tam zdymadla. Bylo to fajn. Takový malé Benátky jezdili tam i na gondolách. Prkejte na ty boty, ty jsou strašně hnusný. Jsem to musela natočit. Co jinému?
Jo, tady už začaly zajímavější obchody, byly tam takový second handy a takový vetešnictví a tam se dalo najít strašně moc super věcí, ale já jsem tam téměř nenakupovala. Jo, takže... Tak, teď to ještě pauznu. Tohle je botanická královská botanická zahrada, kde je obrovská prostě zahrada s různýma dřevinama z různých částí světa. Jsou tam obrovské skleníky a je tam, jak se tomu říká, to je letní sídlo šlechty? No, uvidím, uvidíte. Prostě to byl obrovský park. Jako vstupné, bylo celkem dost drahé, jo, stálo asi 29 liber, tuším, že stálo, což není zrovna málo, ale bylo to super, protože jsem si tam hodně odpočala, jsem se tam hodně válela na zemi, znáte to v trávě, což dělali úplně všichni, byly tam různé takovéhle místa, jo, to jsem se snažila by the way vyfotit, jo, a pak jsem zjistila, že to natáčím, jo, přesně můj výraz. Pak jsem zjistila, bylo to úplně úžasné stromy některé. Tady tenhle, podívejte se na tu kůru. Ta je úplně top, jako. A nebylo tam tolik lidí, takže tam mohl být i v pohodě klid, no. No, veverky, že je klasická zvířatka. No. Myslím, že tady tohle. Ano, toto je to letní sídlo. Hele, neptejte se mi, já už se nepamatuju, od koho to bylo. Každopádně myslím, že to byla maminka první Alžběty. A že tam vlastně její matka s otcem. Bylo tam vlastně ukázané, jak v té době žili. Bylo to super, protože vstup byl vlastně zadarmo, akorát jste mohli přispět na renovaci. Což je fajn, i když prostě, že už jste platili za vstup do té zahrady, no. No a já batinka našla husy, že? Takže hnedka jsem se tam asi půl hodiny hrála s husama, které teda syčely. No a tohle je obrovský skleník, bylo tam strašný vedro, ale neskutečný vedro. A za tu dobu, co jsem byla v tom skleníku, začalo neskutečně pršet. Ale neskutečně, to bylo prostě, jsem vlezla, úplně pářilo slunko, během 10 minut jsem vylezla, slejvák jako prase, prostě Anglie, jo? Bylo to fajn, byly tam fakt nádherné květiny, které i kvetly. A dokonce jste takhle mohli chodit po vrchu. Ano, a pak už jsem prostě zmokla. Prostě zdrhám a natáčím to. Strašně jsem zmokla, musím říct, že jsem strašně zmokla. A pak jsem se rozhodla, to jsem se tenkrát ten večer měla sejít se Hejdnem a nesešla jsem se, protože pršela jako prase. Takže asi tak. Ano, už jsem byla unavená, já jsem byla strašně unavená. Mě vlastně celý víkend nebylo dobře. Až pondělí mi bylo líp, že jsem začala i jíst. Jinak mají boží Petro, úplně, strašně se mi líbí. Mají propleje ty tunely a všechno. Je to takový hezčí. Nevím, některé ne, některé starší linky jsou hnusné, no. Tam jsou taky jako, že mají vagony. Jo, a to je další den. To už jsme v muzeu. Muzeu, kde mají opravdu vlastně z dinosaurů kostry, archeologické nálezy a takhle. A hrozně mě to zajímalo, i když já nejsem úplně fan dinosaurů, to je celkem morbidní. A tady ten další záběr, jestli si to dobře pamatuju, to je úplně asi miliarda mrtvých těch. Jo, tohle je dodob, on je obrovský, lidi. Kolibříku, sorry, nedořekla jsem to. Ti dodové, kdybyste si, jak v arku je, tak neberete, tak je neunese, to má takový obrovský zobák, vy vám to uští po ruku ani nevíte. No. Každopádně to muzeum nebylo pro mě dostatečně zajímavé, upřímně. Protože to bylo spíš takhle určené pro lidi, kteří se vůbec nevyznají v přírodě. Takový ty základy, jako prostě o zvířatech, jak fungují. Ale já tohle jsem k tomu, že jsem to studovala, tak jsem doufala, že tam budou třeba zajímavější věci, jako třeba to, že se tam ukáže spousta druhů, nebo prostě poddruhů, jinou druhů. Toto je Parasaurus, tedy. Poznali jste ho? Trike? Jo, a tam to je vidět. A je furt zmatený, podívejte. Ach jo. Jo,
tohle byl tuším Allosaurus, nevím, ale každopádně tahle část byla strašlivě narvaná, bylo tam hrozně moc dětí, všichni měli takový ty jednotný uniformy, to se mi strašně moc líbí. A byla tam hrozná tma, což se strašně špatně natáčelo. Jo, tohle byl Bionix, nebo jak se jmenuje, Bionix. A byla to prej nejzachovalejší kostra. Toto je Obsidian, jo? To byste viděli všechno z Arku. Všechno z Arku, jo, přesně tohle dělá. Říkám, hele, zamávej na kameru, a jo. Jo, tohle je simulátor zemětřesení. Ten byl celkem zajímavý, ale takový jako spíš pro děcka. Všeobecně to tam bylo pro děcka. Tohle byla úplně úžasná sbírka drahých kamenů, ale úplně. Já jak jsem byla malá, já jsem byla strašný fanda tady do sbírání drahých kamenů. A spoustu těch kamenů, co jsem viděla tam, jsem poznala, že byly v mý knížce, jako že tam byly přímo ty fotky těch, který jsem tam viděla. Pak jsme si zašli do Muzea motýlů. To bylo dočasné samozřejmě, jestli znáte, v Praze míváme v Botanickém muzeu takovéhle věci taky. A tohle bylo zrovna v Londýně, byly tam stejný motýly, jako máme tady. Bych řekla, že je to taková ta putovní výstava, která nakonec dorazila vlastně i do Česka, kterou máme každé jaro. A já na ní skoro každý rok chodím, protože je úplně boží. Pokud jste z Prahy nebo aspoň v okolí, tak určitě doporučuju. Ach jo. Byl tam safír, moc safíru. Tak jo. Jsem úplně, mluvím v kuse. Tam jsme si toho užili fakt dost. Protože ono to bylo trošku menší než u nás. Ale zase tam bylo těch víc motivů u sebe. A jsou krásní, že? Určitě doporučuji tuhle výstavu. Pokud budete mít možnost v Praze ní zajít, tak určitě. Podívejte na to. Těho se chtěli kamarádit. Každopádně tam byly i housenky. A nakladané vajíčka tam byly různě po kytkách, jsme viděli. To je vajíča. Tady těhle, když otevřou křídla, tak mají krásně modré... Modré vlastně vršky těch křídel. Jsou překrásní, že? No a tohle je to vlastně muzeum přírodovědné. Pojďte se, ta budova je překrásná, vždycky je bradavice. Tak tady jsem se už natáčela, to už jsem se nefotila. Paty viděla holuby poprvé v životě, že jo, tak si musela prostě natočit. Říkám se v autobuse, valím na letiště. Doufám, že mě slyšíte, protože je tady celkem dost hluk. Je pondělí, vlastně mám volno, já jsem si volno v práci. No a já jsem tady vlastně byla sobotu až dnešek. No, včera jsem byla na tržišti, kam něco loc. Je to prý známé tržiště, celkem dost hlavné a bylo super. Jako tam jste mohli koupit všechno. Oblečení, přes šperky, nábytek, jídlo. Bylo to hrozně hezké. Hlavně mi svítilo slunko, což nemělo, ale nakonec svítilo a já jsem to fakt ráda, protože bylo krásně. Dala jsem si fish and squid, čepsné nakonec, protože já neodolám prostě čerstvým olivním. Je to super, byly strašně super. A spousty obchodů, hrozně pěkná věc, ale já jsem nic nekupovala. Já jsem nějak sem nepřijela nakupovat. Jediné, co jsem tady koupila, vlastně tak byl tenhle šátek, to už jsem říkala. Tak jsem omylem, úplně náhodou osudově zabloudila do Forbidden Planet. No, musím říct, že tam měli sběratelku Mass Effect Andromeda za nějaký 2500, ale jako tu největší, tu premiovou, s batohem. Asi no, ne, vlastně ta největší s nějakým autíčkem. Takovou tu s batohem. A fakt jako za 2000. A co jsem si říkala, ty brďo, ta by se filmově líbila. Protože on Mass Effect může a Andromedu hraje. A nakonec jsem mu zavolala a nakonec teda ne, prej nechce, nebo psala jsem mu tak. Tak smůla, no, tak ji nemá. No, pak jsem zamířila do botanické zahrady, královský botanický zahrad. Je to obrovský park, ale obrovský, s různýma dřevinama, květinama, no to moc hezké. Je to vlastně taky zároveň letní sídlo šlechty, bylo, takže tam mají třeba i, tam byl tam i zámeček, který jsem si mohla prohlídnout. A taky tam byl skleník, ten byl neskutečné vedro. No
teplo a pak během 5 minut člověk jak svině, smokla jsem jak svině. A pak zase 10 minut krásně slunko a pak zase chčela jak svině. Tak pak jsem teda řekla a dost, protože už stejně zavírali. A tak jsem se vrátila zpátky vlastně na apartman, na byt. No a dneska jsem se vydala do přírodopisného muzea, tady Natural History. Bylo to super, akorát bych řekla, že to úplně není můj šálek čaje, protože třeba Pražské muzeum je podle mě mnohem lepší v tomhle, že vám tam ukážu jednotlivé, já nevím, jestli je slyšíte přesně, tam prostě tady to bylo hodně vzdělávací pro děti, takže mi to úplně nesadlo, protože já, víte, že já jsem studovala biologii, takže to celkem dost ovládám, spousta informací pro mě bylo zbytečných, nebylo to odborné, což bych celkem čekal, že aspoň čas toho bude. No a byla tam super výstava dinosaurů, vlastně originální vlastně kostry, takhle. A tam jsem si dala sraz s Vikridem, s Nikolasem, s kterým čas hraju, jestli víte, Ark jsem si hrál. Ten jsme si prošli spolu, dívali jsme se na dinosaury, zasmáli jsme se, jak někteří jsou větší, někteří jsou menší. Bylo to fajn. No a ještě jsme se byli podívat, protože vedle měli výstavu motýlu, jestli znáte výstavu motýlu, která bývá každý jaro v Praze. Tak tam jsme se byli podívat a bylo to super. Jako musím říct, že tam byly úplně ty samé motýly, úplně to bylo vlastně to úplně samé. To bylo, jako by to bylo putovní a u nás to bylo prostě na jaře. Teď to bylo taky, bylo to super. Líbilo se mi to, no. A teď už jsem nastoupila na autobus a jdu na letiště. To byl můj víkend v Londýně. Co mi zaujalo, jak jsme teďka jeli, protože já jedu. Byl tam památník zvířat. Válečných zvířat. To je úžasné. To jsem v životě neslyšela. Všichni se oslavují lidi a tak, památník, vzpomíná se. Ale zvířata prostě, nevím, že ty zvířata se tak nemají. Ale to pěkné, no to zazpomíná, že byli součástí, nebo jsou součástí válek. Je to fajn, líbí se mi to. No každopádně Londýn je naprosto nádherné město, ale úplně nádherné. Já jsem tu po několikáté. Teda, ale je to čisté, krásné město i na okrajích. Prostě nádhera. Akorát vzduch je tu špatný. Musím říct, že vzduch je tu, že to nechutné, ale smrkám černě. Se trochu opakuju. Ve vzduchu furt mám něco v očích. Je to takový jako... Je to velké město, no, co čekám. No jinak jsem si měla fakt učela, bylo to super. Ale asi si ještě rozmyslím příště, že někam pojedu sama. Není to úplně ideál. Takže paní, děkuji, že jste se dívali, děkuji všem, kteří mě podporovali, k tomu bych jela. Protože jsem k tomu mluvila měsíce a nakonec jsem koupila letenky. A už jsem strašně nechtěla jet. Takže paní, děkuji všem za podporu a jste úžasný. Uvidíme se zase příště. No a tohle už bude cesta domů. Strašně to uteklo ten vlog. Měl 25 minut. To jsem se opakovala, tak se trošku omlouvám. By the way, Ryanair má teďka novou funkci, že... Novou funkci, novou službu, že budete platit kolik tolik vážíte nějak. Jako je to, že do 60 nebo do 70 kilo je to za 700 do toho Londýna a pak se to připočítává s každým kilem. To je teďka nová to... Ale to je... To bylo dřív, teda až potom, co jsem si koupila letenky, jenom že mě to zaujalo, ta nabídka. Takže pokud máte nějaké otázky, tak mě pište a já se vám na ně zkusím odpovědět. Každopádně musím říct, že v pondělí jsem byla tak strašně ráda, že jsem viděla Fialu, který pro mě přijel na letiště, protože já jsem se cítila tak strašně osamělé celý ty 3 dny, tak strašně osamělé. Já jsem si říkala, to bude v pohodě. Jsem silná ženská, ale člověk, jak se nemá komu svěřit a je takovej opuštěný, tak to prostě není ono. Já bych chtěla příště jít do Japonska. Jestli na to za 150 tisíc let nešetřím, tak bych se tam chtěla vydat, ale rozhodně tam nesmím jít sama. Nesmím tam jít sama. Takže se... O můj bože, peratine. Vole. Díky za donej, děkuji. Jak to, že to funguje, když to mám vyplý? Já mám vyplý oznamovací věci. No, každopádně máme ještě pár minut, než se budu muset přemístit na E3 na stream. Takže... Jestli máte nějaké dotazy, tak se ptejte. Každopádně horší vzduch, než u vás na severu tam asi nebyl. Byl.
byl tam fakt strašný zvuk. Byla jsem u vás, Peroty, ne, a musím říct, že to bylo o dost lepší. Jde vidět, že Londýn je fakt velké město a ten vzduch je tam strašný. Já většinou tady tohle neřeším, nemám s tím problémy, takže je tak. Něco, co bych neměl jako nerd food lover v Londýně missnout? Určitě food lover, tak se asi zajdí na to tržiště. Každopádně bývají tam nějaké, na náměstí bývají tam food festivaly, co jsem četla pravidelně, ale já jsem ho nakonec jsem tam nešla. A co se týče food lovera, nevím. Já už jsem v Londýně po několikáté a musím říct, že nebylo tam nic, jako, kam bych se najedla, nebo zašla jako kvůli tomu, že se tam jdu fakt najíst jako dobře. Jakože jsem měla jít v plánu se tam najíst. To jsem měla jenom v té čínské čtvrti. A sudla jsem tam vlastně do první hospody, tam se mi nelíbilo nic, protože to byly prostě kumpál a slovaněle křehké kuře, tak jsem šla a tam v té měli skoleče speciality a byly strašlivě levné. To mě překvapuje. Bylo tam kung pao, které bylo prostě za 7 nebo 9 prostě liber a pak tam bylo tady to jídlo, co jsem si dala já, ty kuřecí pařáty a ty stály prostě 3 pade. Jo, a bylo to prostě stejně vydatné jídlo a takhle. Už mě to překvapilo, že to bylo tak levné. Tak pokud máš rád takové zvláštní jídla, tak určitě si zajdi do čínské čtvrti. Tak. Jinak každopádně děkuji, Pera, za tady. Co ti nejvíce chutnalo v Londýně? No asi fakt v té čínské čtvrti, jak jsem si dala ty pařáty, ty byly super. A čerstvé olihně vlastně na tom tržišti mě taky moc chutnaly. Pak jsem si koupila nějaké ohřívané, jako na ohřívání jídlo v supermarketu. Teď to nemá fungovat. Díky za stream, děkuju kamery, děkuju za dny. Nějaké japonské plněné vlastně taštičky. A ty byly dobré. Ty byly taky dobré, i když byly ohřívané. Což mě trošku mrzí, že takové věci tady nemáme, že bych si to prostě občas dala. 3,5 v librách dolarů nebo euro? 3,5 v librách jsem říkala. Dala jsi pivo? Tak víte, že byste mě... Ne. Já jsem si tam koupila cider. Takže tak. Pověz nám o Hagridovi. Říkejte mu Hagrid. Je úplně stejný, jak ve hře. Takový milej kluk, takový nervní věčně. A... Nerdík. je milej. A chlastáčaj. Takže tak. Forever alone, opuštěné koťátko. Takže tak. Ještě něco máte na nějaké otázky? Protože jestli nemáte, tak to ukončím. A půjdu se ještě najíst před tím streamem. Každopádně stream E3 nebudu komentovat nebo nic, budu ho jenom stříhat. Ten pocit, že co funguje, co nemá. No, jo no, já jsem to vypla, nevím, proč to funguje. Takže máte ještě chvilku. Já jsem říkala, že to nemá fungovat, nemáte mi posílat donaty, děcka, prosím. O můj bože, kolik jsi mi poslal? Splněné sny, 1000? Ale je do Japonska? O můj bože, to je strašně moc peněz. Já jako děkuju, ale ty jo, nevlubni. Každopádně si pojedu po Japonska, tak tam všechny sežeru. Ještě doufám, že nevím, já to plánuju to v průběhu několika let, protože Japonsko, máma se vrátila z Japonska a říkala, že to tam neskutečně drahé, ale neskutečně drahé. Takže na to budu šetřit pěkně dlouho. No tak budu prostě šetřit pěkně dlouho. Na to si chci kupovat byt, takže nevím, jestli na to někdy našetřím, ale budu se snažit. Takže paní moc děkuju za donate a děkuju moc. Ty víš, Jido, děkuju moc. Blázne, děkuju. Tak si toho vážím, ale je to dost šílený. No, co jsem chtěla ještě pokračovat? Kam ještě letos plánuju jet? V listopadu jedu do Francie. A to je nejspíš, že jsem dobře pochopila dárek narozeninám od mojí mámy, která mě tam s jejím přítelem a ještě s jeho dcerou protáhnou po vinných sklípcích, ústřicových farmách a takovýchhle věcí, takže tam budeme pít a žrát, budeme cestovat celou Francii a bude to super, je to sice jenom na 5 dní, ale myslím si, že to bude boží, takže na to se taky těším, takže určitě očekávajte vlog z Francie na podzim. Máte jistý jeden vlog za celý rok, jako ten je jistý, jo? Ne, a pak co ještě hodlám cestovat, tak je Gamescom. Si počítejte, budu tam celou dobu, budu tam celých 6 dní a bude to dost šílené. 5 dní tentokrát, je to myslím jenom na 5 dní. A bude to dost šílené tam. No, uvidíte. Doufám, že to bude zajímavé. A uvidíme. Urobte Kickstarter na letenku do Japonska. Ne. Žádný Kickstarter, jste hodný. Je, a to, aby se Japonci připravili na tebe. Já se strašně těším, až tam Japonsku půjdu a tam budou ty stánky s tím jídlem a já ochutnám úplně všechno a pak
prasknu a oni budou muset uklidit tyhle se silnice tam. Tak, ježišmarja, děkuji moc. Jo, tak máte ještě nějaké dotazy? Že budete pořád nalitý? Jo. Budeme pořád nalitý. Je to tak. Tak každopádně, ještě něco se chcete zeptat? Ještě něco? Jo, byla jsi i po památkách nějaké kostely a tak? Ne, to už mám za sebou. Jak říkám, už jsem po třetí jsem byla v Londýně a moje první londýnská session byla po památkách. Jako Westminster a takovýhle věci, to už má všechno za sebou, kromě London Eye, které bylo vždycky tak strašně drahé, že jsem na to nikdy jako si říkala, že to není potřeba. Vlastně s Fialou jsme toho hodně prošli, sice ne památky, ale nerd věci, každopádně, ale památky už mám za sebou. To jsou úžasné, líbí se mi neskutečně ta architektura tam. Tak jo, hele. Pětní, které si nebudeš pamatovat, má to smysl, jestli to je Francie, já to zkusím tak, abych si to pamatovala, okej? Okay? Děkuju, Perotine, děkuju za informaci o tradicích obyvatelstva Japonska, děkuji moc krát, máš si určitě spoustu zkušeností. Ach jo, no nic, ale nebudu to prodlužovat, mějte se hezky, počkej, ještě. Plánuješ někdy natočit GoPročko? Ne, neplánuju, protože bych musela mít čelovku a to na to prdím, to nebudu si dávat na čelo. Na Airsoft plánuji jít, ale teďka tenhle víkend byl, nějak úplně mi to díky té trojce nevyšlo. Ale nevím, jestli potřebuju na Airsoftu natáčet, víte co, ty lidi se tam na vás dívají tak jako jebe, proč to děláš? Víš jak? Takže takhle, ne? Tak. Takže se mějte pěkně. Vy, co se na to díváte na YouTube, dejte vidět, jak se vám to líbilo a uvidíme. Jo? Jak to bude příště. Možná bych ještě mohla něco říct o mé návštěvě. Kordosku, děkuju za resáv. Proč to funguje, když to nemá fungovat? Děkuju moc. Musíme oslavit naše 10 měsíčí. No to by se měli. A to fut testem společným. Co ty na to? Tak se ještě domluvíme. Mohli bychom si ještě povykládat o Ústí nad Labem a reálné Černarusy, ve které jsem byla jeden vlog. Což bychom teoreticky mohli a uvidíme. Uvidíme, nevím, jestli si myslíte, že to stojí za to, abych vám o tom řekla něco víc, než je to video, které jsem natočila na YouTube minule. Tak když tak mi dejte vědět. OK? Tak si mějte pěkně. Jsem moc ráda, že jste tady byli, moc si toho vážím a děkuji moc a děkuji za ty donaty. Na hlavu, pánové a dámy. Tak jo. Dobrou. Jinak, když tak, nezapomeňte, na Indiánovi se bude za chvilku vysílat E3, možná už se začala vysílat, tak se tam přesuňte, aby vám neutekla konference Microsoftu, která bude potom nabitá velmi, velmi hustýma peckama. Takže jo, mějte se pěkně, ahoj! Miluji vás, fedoráci! Is funny and sometimes strange until I'm turns out the way you think. But if you want some good advice, I can.